co, tak jeden? Jo, kdyby se nekrala šprsku, víš? Kde jsme, vám asi říkat nemusím, že? Cesta nás nezajímá, protože důležitý je tady ten stroj, kterým teď jedem. A konečně jsme si udělali v našem nabitým programu místo, že si můžeme o něm pokecat, můžeme ho celý prolíst, ukázat si, jak funguje, co to je zač, co všechno v něm vezem a taky třeba jak jede. Tak jste připraveni na pořádně zběsilou jízdu. Začneme hezky z hurta, jo? Tak schválně. Tady je otáčkoměr. Tady je tachometr, jo? Tady toto je tachometr, kdybyste to nepoznali. Toto je tachometr, protože tady ten tachometr sice je taky tachometr, ale tady ten netachometruje. Tak. A teď si ukážeme, za jak dlouho dá naše karosa z 0 na 100. Držíte se? Jo, už jedeme, už máme. Už nás tady předběhl první pád. Tak pojďme do toho. Držíte se, jo? Omezovač. 2. Cítíte ten zátah? Ludí, co táhne to? Já se nemůžu zvednout ze sedačky. 50! Zastav to! Nemůžu být ještě víc. Dobrý, co? Jste nečekali, to bude tak rychle. 19 sekund. 19 sekund, to je masakr, co? A to ještě nevíte, že vzadu vezem auto, na střeše kola, vodu a já nevím... A Luigiho. A Luigiho. Ale sám, nejde Luigi. Jako největší závaží je Luigi, že? Já nevím, jestli to někdy viděli. Ale jestli jste ho viděli, tak to, co jste neviděli přes něho, tak to byl on. No tak mezi tím, než my tady jako přijedeme někam z bodu A do bodu B, tak si můžeme třeba povykládat o tom, co všechno bychom chtěli dneska natočit. No, bude to. Projdeme tady ten vnitřek. Řekneme si něco k tomu, proč vlastně autobus. A v čem je to dobrý mít autobus. Někdy úplně neznám všechny odpovědi správně, ale něco si vymyslíme určitě. No, pak jak sem nakládáme auto, jak vykládáme auto, jak vypadá depo, jak to vypadá, když tady žijeme, jaký má karoska výkon, a jaký má turbo, poslouchejte. Šut! Já tady musím trošku... Šlapte, ona přestala šlapat, ta paní. To je dobře, aspoň se živí normálně. Ale autobus má motorovou brzdu, takže si někteří z vás znají, oni co jezdí velkýma autama. To je nádech slyšet takový bum. To je vlastně, že ten autobus ucpe výfuk a pak zpomaluje motor. Oni si to vůbec brzdí, no to zpomalí samo. Není to teda úplně jako výkony, ale novější auta měli retardéry, ten už je trošku výkonnější. No, tady máme první zastávku, kde nabereme našeho dalšího člena týmu. Jestli bychom měli někde nabrat Honiu, vidíte ho někde? Jedem nabrat Honiu a jedem na naši tajnou lokalizaci. A tam se budou dít věci. Tak pojďte. Tak, konečně jsme trošku zaparkovali. Trošku zaparkovali? No, prostě jsme trošku zaparkovali. Ne, prostě jsme zaparkovali. Tady u nás v areále, aby jsme mohli trošku pokecat o tom, co vlastně je tady ten stroj zač a proč ho vlastně máme, nebo v čem jsou jeho výhody a naopak zase nevýhody. No, úplně na začátku bych řekl, že to je karosa z řady B732 a vyrobená byla v roce něco mezi 80 a 90, musel bych se teď podívat, v hlavě vám to neřeknu. A
byl to vždycky můj sen, mít takový autobus, tak proto jsme tady takovou bláznivou a šílenou věc uskutečnili a pořídili, protože prostě sny se mají snít a nejlíp plnit a tady tento sen se mi podařilo si splnit. Výhody toho autobusu jsou úplně jednoduché. Když jedeme na závody, může nás je moc, máme s sebou skvělý bydlení, do kterého vás za chvilku vemu se podívat a ještě ke všemu tam můžeme dopravit obrovský zázemí a dostatek závodních aut pro celý náš tým. Což je úplně naprosto nevídaná a skvělá věc tady toho stroje. No a nevýhody jsou taky jistý, a to sice ty, že ten stroj není úplně novej, tak kdo sleduje náš Instagram, tak jste určitě viděli spoustu příhod a nečekaných zvratů, kdy na cestě někam se nám přihodí lezdeco, kdy karoska nás nechce úplně jen tak zadarmo dovíz někam, nebo ne zadarmo, ale samozřejmě za palivo, ale nechce nás tam odvíz ani, když třeba toho paliva má dostatek. Což i palivo už nám po cestě došlo. Autobus jsme vlastně koupili před 4 rokama a když jsme pro něho jeli s kamarádama, tak jsme sedli do dvojkové oktávky v kombiku a jeli jsme něco kolem 200 km odsud. Kupovali jsme ho od dvou nadšených kluků, co jezdili autokros. A už vlastně byl upravený na to, že jsme mohli do něj najet autem a měl vevnitř tu obytnou část. Takže my jsme si měli v plánu to, že tam prostě přijedeme, autobus prohlídneme, když bude OK, což OK bylo, takže tam naložíme tu dvojkovou oktávku a pojedeme všetci autobusem zpátky. No ale hele, když jsme se tam snažili dostat tu dvojkovou oktávku, tak jsme zjistili, že vzadu nezavřem ty vrata. Takže bohužel jsme museli jet zpátky někdo v autobuse, někdo v oktávce, což byl obrovský problém, protože samozřejmě všichni jsme chtěli jet autobusem, protože máme prostě novou hračku. No a ty první chvíle, které když jsme jeli, byly úplně naprosto neskutečný. Řídil jsem já a to bylo úplně v takovým, kde prostě byly malé cesty a úzoučky a ono, když projedete pro takovou velkou věc, tak si říkáte, jo, to je OK, to v pohodě sedneme, jedeme, ne, nic novýho. No ale musím uznat, že prostě fakt ta cesta byla užší, než se zdála. Zvládli jsme to, přijeli jsme domů, mělo to pár takových ale, že jsme museli na benzínce tankovávat vodu, protože jsme si nevšimli, že na motoru je prasklina, odkud tekla voda. Kdo má takový stroj doma, tak ví, že to není jenom tak. A že prostě občas si řekne o nějakou údržbu. A my jsme ho teda koupili s tím, že by měl být v pohodě a že by měl bez problému dojet, ale když jsme ho tam tut odjížděli a bývalý majitel říká, tak hlavně dojeďte opatrně a tak jsem z toho byl takový nervózní. A pak se projevilo pár věcí, které opravdu jsme měli být proč nervózní. My jsme ho koupili ve čtvrtek, v pátek jsme jeli do Brna na závody, takže jsme potřebovali sebou jet karosou samozřejmě. Přišli jsme do Olomouce, že naložíme věci. Ještě jsme chtěli zastříkat pár, protože on ten autobus byl v minulosti oranžovej, to vám tady uložíme fotku. A jak někdo z něho lepil dolů polepí, tak se mu sloupali, takže on nebyl jenom oranžovej, ale byly tam potrhány prostě místa, jak kdyby někdo otrhal z toho tu oranžovou barvu, tak byl takový odporný flekatej. Tak my jsme ho vlastně přes noc ještě přestříkali, koupili jsme barvu, nastříkali jsme ho celý na oranžovou, jeli jsme do Brna na závody a samozřejmě jsme tam chtěli naložit závodku, to jsme zjistili, že ho tam nenaložíme, protože ten autobus je moc krátkej. Takže vlastně všechno úplně špatně, ale do Brna jsme na závody s tím autobusem jeli a to sice tak, že jsme vzali vlek, na vlek jsme naložili auto, do autobusu jsme naložili všechny gumy, všechno zázemí, jeli jsme do Brna, takže hned ten víkend vlastně, co jsme ho koupili, tak jsme vlastně už spali v autobuse a mohli jsme si užít radost z nové hračky. No ale potom jsme se vrátili domů a začali jsme zjišťovat, co opravdu s autobusem všechno musíme, co musíme udělat pro to, aby jsme tam dostali auto. A právě proto teď vidíte za mnou tady takový model, kdy vlastně teď se vám může zdát, že to je devítková karosa, ona je to opravdu sedmičková, to znamená ten starší. Ten rozdíl mezi těma modelama je kulatý čumák, kulatý zadek, nebo hranatý čumák, hranatý zadek. Toto je všechno kulatý a díky tomu zakulacení vlastně jsme dosáhli toho, že vzadu je 20 cm víc a vlastně se nám tam naše auto, které tam samozřejmě potřebujeme vozit a že tam máme dostatek místa. Obnášelo to spoustu práce,
vložíme vám senka zase nějaký fotky, ať víte, co to všechno obnášelo. Museli jsme ze starých karos brát prostě čumák, zadek a spoustu jiných dílů. No a když už jsme tady takhle na to makali, tak jsme změnili barvu, samozřejmě na jakou jinou než modrou, protože modrá je přece dobrá. No a už jsme si mysleli, že už jsme u konce. To bylo 2 roky potom, co jsme na tom makali, byly Velikonoce a říkáme si, jo, už vyjedeme. No a v tu chvíli se stala jedna taková věc, že jsme si říkali, že ještě zkontrolujeme vzadu podlahy, že vystříkám ze spod podběhy a nadkolí. A v tu chvíli to byl úplně extrém, protože když jsem vlezl do nadkolí a chtěl jsem ho nastříkat, tak jsem takhle s ramenama nechtěně zabral do nosníku a v tom rosníku zakřupalo. Tak jsme zjistili, že z toho rámu, jak jsou vlastně doleva a doprava držáky měchu, tak ty byly úplně urezlí a museli se celý vyrábět znova. Takže to nás zdrželo dál. Úplně extrémní průšvih byla elektrika, protože samozřejmě, jak říkám, už ten autobus pár let jezdí. On původně byl běžnej linkovej a samozřejmě, jak se dřív opravovali autobusy, tak když tam něco nefungovalo, tak fungovala skvělá věc Zlodějka. Kdo nezná ten Zlodějku, je to takový malý klip, který klipnete na drát, můžete do něho připojit další drát a tím si přivedete ten proud tam, kam potřebujete. No a tak byla udělaná úplně celá elektrika pod palubovkou, takže to bylo tak, že když někde nešla elektrika, tak to bylo Zlodějkou, přes Zlodějku, Zlodějkou, Zlodějkou. No a tím, že my jsme chtěli předělat čumák, včetně palubovky, aby jsme tam měli takovou tu zakulacenou. Já, kdo určitě jezdí nějakým takovým velkým autem, tak určitě ví, že bych chtěl mít takovou tu frajerskou a spoustu tlačítek a těch budíků, tak jsem to chtěl mít stejně. No a tam vznikl úplně ten největší zádrhel, z kterého mě naštěstí vysvobodil náš Ondia, protože se postaral o celou elektriku a celou ji zprovoznil, což bylo úplně neskutečný kvantum obrovské práce, vyznat se tady v tak starým stroji a zprovoznit to. Vůbec jsme k tomu neměli žádnou dokumentaci, absolutně žádné zkušenosti s autobusem, takže fakt to bylo hustý. Takže my, než jsme vlastně poprvé vyjeli, tak jsme udělali celý facelift venku, to znamená, dali jsme tam kulatý čela, celý ten autobus jsme oškrabali a nalakovali. Museli jsme udělat spoustu věcí na podvozku, nějaký čepy vyměnit, toto kompletní vedení vzduchu, kompletní vedení vody. A opravdu té práce bylo úplně obrovský kvantum. Dělali jsme to 2 roky, no ale nicméně po 2 letech jsme se konečně dočkali, že jsme mohli vyjet na opravdový závody někam daleko. My teda jednou v průběhu té rekonstrukce jsme byli tady v Olomouci, což jsme byli tady třeba 1,5 km. A tak to byly první závody, kde jsme s tím autobusem byli, ale opravdový závody byly až v Mošnově. Takže jsme jeli do Ostravy po dálnici, poprvé s autobusem, bylo to opravdu hustý ten pocit, kdy jedete, nevíte, jestli všemu můžete věřit, nemůžete věřit. A fakt to tam dojede a máte tam konečně sebou to být obrovský stan, pod kterým prostě byla skvělá party a bylo to úplně skvělý. Takže toto všechno jsme my s autobusem absolvovali, proto my ho máme, protože nás hodně a potřebujeme tady takový velký zázemí. No ale nebudu vám o tom všem vykládat, myslím si, že nejlepší bude, když teď půjdeme a koukneme dovnitř spolu. Já mám jednoho takového mojeho kamaráda, díky kterému karosu vlastně můžu mít. A tím je Marek Konečný, takže tím bych to rád pozdravil a poděkoval bych mu za všechno, co se mnou absolvuje. A on mi říkal, nedávej si tam, Honzo, ty jednokřídlové dveře, bude to problém. A opravdu to je problém. Ty dvoukřídlové to můžete otevřít za jízdy, toto tady ty ne prostě. Toto, když otevřete za jízdy, to se tak jako vybruje. No, to nevadí, ale pojďte radši dovnitř, ať už ty dveře minem. No, každopádně od Marečka tady máme skvělé sedačky. Tady takový, takže tady je místo pasažera. Ten tady je teplý úplně nejvíc, protože karosa má úplně skvělý chlazení a úplně nejvíc chladí topení. Takže tady odsud, i když máte vypnutý ventilátory, tak fouká prostě teplej vzduch. Takže ten tady ta strana v létě trpí a v zimě si to užívá, ale my s tím v zimě moc nejezdíme. No, pojďme dál. Toto je ta palubovka, o které jsem říkal, že prostě byste chtěli mít v autě. No. Já bych si představil ještě trošku jako hezčejč. My máme takovou tady vytuněnou jako scéz, že když nám nefungoval držáč, když nám praskl, tak jsme tam museli přilepit telefon a tak. Ale prostě rozumíte, když nejsedeme, tak vidíte to, jak to je tady kolem vás. Tady máme sibičko toto, no chtělo by to tady trošku utírka nějaká, chtělo by to trošku času tomu pověnovat klidně. Jestli máte někdo nějakou inspiraci, jak to tady udělat pěkný, jako klidně bych
se nechal inspirovat, no, protože nemám na to teda zapravo úplně nejvíc času, ale protože se závodní auta zežerou tak moc času, že prostě tady na toho našeho krasavce už nezbývá tolik, kolik bychom si představovali, ale dívejte se, jak tady jedete, prostě tam zrcátko, úplně skvělý rozhled, jo. Tady máte přehled úplně o všech pasažerech, tady máte rádio, tady máte topení, tady takhle ještě nastavujete kohout, tak řadící páka, no je tam 5-kvaltová převodovka Praga, s kterou řadíte asi zhruba takovou jako silou, samozřejmě bez synchroní, což znamená, že musíte tam valit ty meziplyny a mačkat dvakrát spojku. No, má to samozřejmě skvělý posilovač řízení, který je úplně pohodový. My tam máme předělaný celý sloupek z devítkové karosy, takže i to řízení. Já když jsem ten autobus koupil, tak opravdu ta vůle ve volantu byla, jako já když to řeknu, tak byla třeba tolik, jo. Takhle a nic se nestalo. Teď už máme jenom kousíček, to se řídí úplně parádně. Jako paradox je ten, že ten autobus se řídí líp než dodávka. To je jako fakt, jako když prostě jedete daleko, to samozřejmě, když jedete po úzkých cestách, tak to úplně příjemný není, protože ten autobus je široký a těžký, takže musíte hodně předvídat. A tak, a je ten někdy třeba teplej, než byste si představovali, a někdy chladněji, než byste... Taková největší, jako kdyby úskalí toho, když jsme jeli domů, jsem si vzpomněl až teď, ten autobus netopil a my jsme ho kupovali v zimě. No fakt byl říjen už a prostě obrovská zima. A já jsem fakt jel a já jsem myslel, že umřu na nohy, protože tady ještě vepředu, tam má být takovej izolační kryt, aby vám nefoukalo na nohy. A ten tam nebyl, protože samozřejmě toho karosu někdo jezdí v létě, tak si ho dělal. Já jsem myslel, že mě ty nohy upadnou, já jsem úplně trpěl. Fakt jako jsem myslel, že zemřu, ale vidíte, je doma, je, dovezli jsme ho. No, co by vás ještě zajímalo, no, spotřeba 16 až 35 litrů podle toho, jak jedete, jak spěcháte. A otáčky, omezovač má 2200. Co je třeba vtipný, tak kdo řídil karosu, kdo řídil jakýkoliv autobus, tak ví, že tady vepředu ten motor moc slyšet nejde. Takže nejednou se stane, že jedete kopec, to nejede do kopce, to jede pomalu. A jedete a z ničeho nic se říkáte, tyjo, proč to nezrychluje, že tady jdu 60, to nechce rychlej. Tak řešíte, co je, můžete plyn, mačkáte plyn, ono se to moc nemění. A pak podíváte senka zaražení na omezovači, protože ten motor jak je tam, tak prostě to neslyšíte, a ještě jak tady, že jo, samozřejmě party, hudba a všechno, tak prostě vůbec nevíte, to nevibruje tím autobusem, že jo. No, takže fakt je to prostě takový úlet, no. Vzduch brzdy to má, takže člověk s tím musí mě trošku zarábět, no a posilovat, a spojit se, to už se všechno ovládá pěkně, plyn jde trošku tuž, než bych si představoval, ale to tak na těch karosách je. Jinak tady máme sedačku pro celý náš tým, sedačky. Jak vidíte, může tady být 6 lidí, včetně mě, což je úplně skvělý, že prostě dovezeme 6 lidí na závody a můžeme divočit. No, myslím si, že bude lepší, když půjdeme dozadu kouknout, ne? Ať vám o tom furt nemluvím. Tak pojďte. Tady takto my tady žijeme na závodech, to je ta skvělá přidaná hodnota našeho autobusu. Máme tady kuchyňku, máme tady vařič plynovej, máme tady kávovar, kde paninka vaří kávu. Mikrovlnku, tady máme nějaké potraviny, věci na kávu, tady máme nějaké kamery, pití, tady normálně bývá lednička, ale bohužel jsme ho museli teď vytáhnout, protože, jak jsem říkal, naše karosa je naprosto skvělá v tom, že nás občas někde nechá, naposledy nás chtěla nechat tím, že si zalepila sací koš v naftě a tady pod námi je nádrž, takže jsme ho museli vytáhnout a opravovat. No a tady máme nějaké snídaně, věci na kávu, pití, tady mám já helmy a tady je Ondia, proč ty jsi sám? Já jsem tady byl s Jirkou Stachem, víš, ale on viděl kameru, zmerčil a... Prostě Jirka, že? Myslím si, že v tomhle videu už ho neuvidíme, ale můžete ho najít na Instagramu, pan.stach. No. Tak, takže všetci teď provině pan.stach. Kouknete tam na Jirku, který tady nechal rozpitou kávu, to si s ním ještě vyřídím. No ale... Ale mohl bys si dát kávu se mnou aspoň ty. Hele, však Pája už mi udělá. A nechceš tam mlíko? Určitě chcu. No a tady na vrchu jsou tři postele. Někde se ptal na Instagramu, jak jsou velký, tak Luigi vzkazuje odpověď, že jsou velký tak akorát na Luigiho. Luigi se vejde aj tak. Jo, takže Luigi krát Luigi je velká ta postel na vrchu, jinak se tam vyspí v pohodě 6 lidí. Co se týká tady toho spodku, tak teď je to tady v takové kavárnické úpravě, nebo jídelnické, ale ten stůl se dá složit a tady se dají udělat další tři postele.
Viděl někdo mlíko? Tady máš. Ahoj, díky. No, tady máme takovou skříňčku, tu používáme hlavně my s Ondějou. Je tady nějaký věci skrz provoz autobusu. Tady máme městci kombinézy a dole ještě nějaký spaní. Ještě jsem semka chtěl dodělat jednu poličku, ale to se zatím nepovedlo, protože fakt ty závodky nás zaměstnávají víc, než bychom úplně chtěli a nezbývá nám dostatek místa na tady takový krásný stroj, no. Ale tady nevím, jestli to můžem. Můžem, jo? No, tak je to na vaše riziko, jo? Dobře, dělej pořádně, prosím tě. No, tak to by stačilo, jo. Tam původně byl dřív záchod, toto, teď jak jste viděli, tak je tam strecha, která je v pernamenci. No, a to je celý náš bus zevnitř. No, můžeme jít konečně ven a můžeme jít konknout na kufry, na garáž, na střechu. Pojďte se mnou dozadu, otevřem teď garáž. Vyparkujeme auto, který tam máme naložený, tak vidíte, jak to vypadá, když se s tím autem vyjíždí. Jinak samozřejmě autobus otevírací zadek nemá, ale tento je upravený. Takže celý zadní čelo je vlastně tady uchycený na takových záklapech. Ty se odjistí a celý zadní čelo se dá otevřít nahoru. No, máme na to koupenou už pneumatický písnice, ale zatím je nemáme namontovaný, takže to děláme ručo fučo. Kluci, pojďte. Jo, děkuju. Pojďte, ať... Tak, děkuju. Ještě drž. Tak, Luďo. Zaběr. A jdem? Hop. Tak, zpera. Odepneme kurtnu. Takhle stačí. Někdo si prostě jako ptal na to, jak do toho auta nastupuji, když je v tom autobusu. Jako. Napřed si odřu tady záda o tady to. No a pak naprosto na pána. Prostě sednu. Jsem tam, ne? A úplně stejně prostě vysednu. V klidu, ne? No. Tak, tady to auto je vysoký, takže není problém absolutně s ním vjet, ale pro ty naše nižší tady máme takovou úpravu, kde vlastně můžeme vypustit zadní měchy, to jsou tady ty dvě páky a to se tak, že jenom otočíme a tak to vypustíme celou zadní část autobusu. Já to teď zastavím, protože teď to nepotřebujeme. No, jinak co tady vzadu najdeme, jak už jsem říkal, karosa má vzadu motor, to je ten důvod, proč když jedete, tak ho skoro neslyšíte a můžete přeslechnout to, že vůbec je ten motor v omezovači. Je tam liazácký 11 litr s turbem, je to 6 válec a turbo můžete najít tady asi zhruba velký jak Luďiho hlava. Jinak, co jsme určitě zažili tady s tou bestií, tak je přesně tady ta řemenice, kolem které teď jedeš. A to sice tak, že se nám, když jsme jeli z Polska a jeli jsme ze Slomčinu, tak se nám urvala. Takže nás to auto nechalo na dálnici, přestalo dobíjet, chladit. A dobíjení by nevadilo úplně, protože je to prostý diesel a dokud se točí, tak jede. Ale to chlazení je problém. Takže jsme museli zastavit. Na to, aby jsme ho mohli opravit, tak jsme museli vyložit závodku, všechno udělat znova. Prohledali jsme celý autobus, protože tu řemenici jsme měli náhradní, ale neměli jsme náhradní sebou. A museli jsme ji vymontovat a jeli kolem úplně skvělí Poláci, polští občané, nebo já nevím, jak to říct správně. A ti nám říkají, jo, však my tady 13 km bydlíme, tak pojďte s náma, my tam máme svářečku a můžete si to svařit. A my jim říkáme, no to jako je v pohodě, ale my nemáme jak se dostat. Nemáte doma auto, že byste se pro nás jako vrátili, že... A oni ne, že v pohodě, že ať sedneme do toho našeho. Že tady... A já jim říkám, ale to nemá značky, to jako... Že to není problém. Že jako, že není problém. A oni normálně, ten jeden z nich byl policajt a říká mi, pojeď za nama a nic se ti nestane. Tak jsme normálně za nima, ze závodkou, po cestě a úplně bez problémů jsme přijeli až k ním. Tam jsme si zavařili řemenici, dojeli jsme zpátky autobusu. Namotovali jsme řemeznici a mohli jsme pokračovat dál v cestě. No, bylo to takový trošku dobrodružný, prostě jsme jeli v Polsku po cestách s záhodkou
ale bylo to zase prostě další zážitek, kam nás přivedla tady ta naše bestie. No, než nám semka donese Honka nájezdy, abychom mohli vyjet z autem, tak koukneme, co máme v kuštech. Tak, tady máme měnič na 220 V, takže máme sebou měnič na 220 V, znamená, že můžeme nabíjet telefony, můžeme tam mít kávovar, můžeme tam mít všechny věci, které by člověk chtěl. A máme tady prodlužky, aby jsme se mohli připojit, takže když někam přijedeme, tak jsme absolutně nezávislí na baterkách nebo na jakékoliv naftě. Tak, tady v tom kufru tady najdeme úplně skvělou věc, ta souvisí přímo s tou věcí, kterou jsem říkal před chvilkou. Tady máme elektrocentrálu, takže když přijedeme i třeba na letiště, kde není vůbec žádná elektrika, na startovém centrálu zase máme elektriku. Máme tady židličky, uprostřed jsou stolečky, tady máme stan, který si za chvilku postavíme. A máme tady vodu, nebo cokoliv, tady máme svou zásobu vody. Je tady ještě dost místa, samozřejmě máme v plánu to postupně doplňovat, ty věci, ale ono to nejde úplně naraz. Ale postupně se nám jde o to, aby jsme ten auto dozněli co nejvíc vybavený, ať jsme co nejvíc soběstační. Tady pod tím gastlikem je totálně nejšilenější věc, která nás potrápila na letrice a zachránil nás s ní Ondia. Je to tady ta elektrika, ta už vypadá třikom normálně, ono i tak to vypadá šíleně, ale oproti tomu, co tady bylo, to byste se z toho zbláznili. Jsou tady vlastně relátka, staré pojistky a na jako kdyby celou funkci autobusu. No a toto je vlastně jako kdyby taková rozvodná skříň, která teda nám dala poctivě zabrat. Ne teda nám, ale hlavně Ondovi. Já s elektrikou kamarád nejsem. Tady ten kastlík slouží jenom k tomu, abyste mohli vyměnit kolo, takže tady jsou panenky, klíče, tady ještě ovládání předku, protože máme spouštění a vypouštění přední nápravy. Je to zase proto, aby jsme mohli najet fakt extranickým autem dovnitř. Tady máme ještě motor na ostřikovače, ty nějak ještě nemáme zapojený, no tak v budoucnu tam je oběhový čerpadlo, ještě tady bývá nezávislý topení. Bufík, ale ten my nemáme, protože my v zimě stejně s tím autobusem nejezdíme. Takže to je absolutně nedůležitá věc. Jedno se nám stalo, když jsme jeli z polských závodů, že jsme chytili takovou bouři, že tím autobusem jsme jeli tady takto ve vodě a všechny ty spodní kastlíky jsme měli totálně vyplavený. Tento kastlík máme teď prázdný, ale normálně tady my máme palivo na závodky. Jde o to, že to máme úplně na opačné straně od depa a vždycky to stejně vyskládáme, takže nám vůbec nevadí. Je to to. Jinak on dělá tady to místo, má úplně nejradši na spaní. Protože tady má největší klid, je tohle. A je tady prostě nejspokojnější. Ono i v nových autobusech vlastně, když se podíváte na to, kde je spaní, tak v nových autobusech bývá právě spaní dole. No a tady v tom posledním kufříku máme baterky a nabíječku, odpojovač. Zas představoval bych si ty šuplíky nebo ty kastlíky úplně trošku jinak. Ono ještě tady spoustu míst, které by se daly využít. Třeba tady toto hluché místo by se dalo využít. Tady by se dalo využít místo. Ale pravda je taková, že prostě fakt na to nám nezbývá čas. Ono plány jsou, ale toho času je hrozně málo. Klidně, jestli máte někdo z vás nějaký nápad, nebo třeba máte takovou karosu, máte ji nějak upravenou, tak klidně dejte nějaký tip, co by bylo skvělý upravit. Protože toto je můj první autobus, na kterým se prakticky všetci mi tady kolem mě učíme a snažíme se to dělat co nejlíp a je to prakticky i takovej první náš karavan nebo první naše obytná věc. No a teď pojďte ještě tady, to je taková zajímavost. Tady jak jsme se bavili o tom, je tam turbo jak Luigiho hlava a to je ono. To je turbo, vzadu stříkovače a motor. Tady to auto je vysoký, takže není problém absolutně s ním vjet. Voy a la playa, ya subió la marea. Ale. Ježiš,
to, ne, pojď, jak si pomáháš na depo. U Luigiho, protože si ho spletl se svou přítelkyní Simonou. Teď bylo úplně extrémně protrubkovaný. Nervy pokaždé, když vědem. To ti nevíde, ale to týdou. Krásný kartáč na vlasy. No já jsem ho sám používal. Ten na řace. Aha! Ty jsi tak strašně zavařil teď.